Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 13. září 2022. My se nacházíme v Bystřici, je to na Třinecku, Moravskoslezský kraj. My jsme s Peťou byli před chvílí, s Petrem Hečkem jsme byli před chvílí na zastupitelstvu obce města Bystřice. Mnozí jste se mě ptali, proč vlastně jedu vysílat do tak malé obce. Ona není tak malá, tady je 5000 obyvatel zhruba. 5200, 5300 obyvatel, ano. To za prvé. A za druhé jsem chtěl, abyste viděli, jak to funguje i na těch obcích. Jo? Je tam vidět vlastně, že ty lidi sedí u jednoho stolu, je jich tam míň, mají bližší kontakt, stačí jim jeden notebook, jeden projektor, obsluhují to všechno sami, to je jako klobouk dolů. Nemají tam prostor na to, aby si mohli psát SMSky v práci, jo? Oni se prostě musí věnovat opravdu tomu zastupitelstvu. Není to jako v Novém Jičíně nebo v Havířově, jo? Nikomu nevadí, že vlastně točíte spoza jeho osoby, tak jako se včera stalo v Novém Jičíně, kdy pan zastupitel v Novém Jičíně řekl, že má psychický problém, protože stojím s kamerou za ním. Ale to se netýká dnešního dne. My jsme tam byli, abychom zmonitorovali vlastně to zastupitelstvo, ukázali vám, jak to chodí na těch malých vesnicích. A vlastně Peťa tam byl v souvislosti s energetickou krizí a s tou peticí, která byla. Já mu teďka dávám prostor. Takže já zdravím diváky KTV. Tak možná, kdo jste se dívali, tak jste viděli vlastně zastupitelstvo, jak to probíhalo. Zpočátku probírali se věci, které nesouvisely s energetickou krizí, takže kdo máte zájem se podívat, tak někdy ke konci, možná v 3/4 asi toho záznamu, je přistoupeno k tomu bodu jednání o podpoře nebo nepodpoře petice za energetickou krizi, jímž autorem je Peťa Bílý z Havířova, čímž ho zdravím tímto. No a naším cílem bylo prostě ukázat vám, jakým způsobem k tomu zastupitelé přistoupí a jestli tu petici podpoří nebo nepodpoří. Rozvinula se tam poměrně dlouhá debata ohledně toho bodu, která místy zahýbala až jako do míst, kde asi zahýbat úplně neměla. Co chci ocenit určitě na zastupitelstvu, že byl dan prostor k diskuzi s občany, což podle mých informací tak není úplně běžné úplně všude, protože někde striktně lpí na jednacím řádu, dostanete 2 minuty a to je konec. Já jsem dostal poměrně velký prostor, takže to určitě za mě jako pozitivní. Co úplně až tak pozitivní není, je, jak jste viděl, výsledek toho hlasování, kde zastupitelstvo v drtivé většině se rozhodlo nepodpořit náš návrh, respektive hlasovali pouze proto, aby byla ta petice vzata na vědomí. Ten průběh byl vlastně takový, já to možná zopakuju, byli jsme na obci, Ivan, ty jsi tam byl taky s Peťou, někdy v polovině června, kdy jsme informovali starostu, místostarostu, paní tajemnici o tom, že pravděpodobně se tady bude nějaká energetická krize, která bude mít poměrně brutální dopad na finance obyčejných lidí. Čekali jsme nějakou odpověď z obce, která nepřicházela, takže já jsem se 3.8. rozhodl podat to podání oficiální cestou s potřebným počtem podpisů k tomu, aby ten bod byl zařazen na jednání zastupitelstva dle zákona o obcích. To znamená, byl tam i dotaz jednoho ze zastupitelů, proč ta petice nezískala více podpisů, pouze 30, tak to byl ten jediný důvod. Potřebovali jsme sebrat tolik podpisů, aby se to dostalo na zastupitelstvo. Samozřejmě mohli jsme tady dát před Tesco nějaký stánek, sbírat podpisy, nicméně ten účel prostě byl splněn. Já myslím, že stačí, kdyby si ti zastupitelé obešli tu Bystřici, zeptali se lidi a uvidí vlastně tu reakci tady. Každý je tím postižen, každý je naštvaný, jak ty ceny rostou. A dokonce bývalá paní starostka tam řekla, že má teďka ze svého okolí zkušenost, že paní skončila na psychiatrii, protože to psychicky nedala. Účty vlastně za energii, nové rozpisy záloh. To je přímo informace vlastně od bývalé paní starostky. Takže je to v tom živáku, jo? Říkala to přímo bývalá paní starostka, to znamená, že ta paní asi zřejmě vycházela tak a teď se zhroutila z toho, že prostě na to nebude mít. Tak, samozřejmě dotčeno je tím naprosto většina občanů. I když včera došlo k zastropování energií vládou, tak za mě, já jsem to tam říkal na zastupitelstvo, můj osobní názor je to pouze mediální divadlo pro lidi, protože zastropování na úrovni 9 korun za kWh, včetně všech poplatků za distribuci a tak dál, dobře, tak v průměrný rodinný domek nebude platit 220 tisíc, za elektřinu bude platit 160, 150 tisíc, takže to nic neřeší. Je to pouze, prostě vláda k tomu byla pravděpodobně dotlačena, a na základě rad PR agentur
protože ten tlak lidí byl obrovský. Takže to bych řekl k tomu, možná ještě k tomu počtu podpisů na té petici. Jeden z pánů zastupitelů se tam ohradil, že ta petice byla někde v masně k podpisu, že to lidi nepodpisovali, tak musím říct, není to pravda. Nikde v masně to nebylo k podpisu, bylo to v místním kadeřnictví, takže pán pravděpodobně myslel něco jiného. A možná třeba tam byla nějaká iniciativa, my zase nevíme. To nevíme, mohlo to být něco jiného, každopádně nevím o tom, že by něco v lokální masně bylo k podpisu. No a ten průběh byl takový, že já jsem vlastně na základě toho podání, který jsem podal 3.8., tak obdržel od obce odpověď 31.8., což bylo 3-4 dny vlastně před uplynutím zákonné lhůty, což taky hovoří za vše. A za mě ten dokument je prostě pouze seznam nebo vysvětlení toho, že nechceme hledat způsoby, jak tu petici podpořit, a našli jsme důvody, proč to neudělat. Já bych jenom ještě řekl, že vlastně tam došlo k takové hádce kvůli já jsem si připadal chvíli jako v 3., 4. cenové skupině, jak v hospodě, jo? Protože jiný názor, než ten, který je prezentován tím dezinformačním mainstreamem, není přípustný. A chtěl bych říct tomu panu zastupiteli, protože já věřím tomu, že se to k němu dostane, který tam jednal prudce a byl uražen, je to sice hezké všechno, jo, to, co vy děláte, ale uvědomte si to, že my se pořád neustále tady staráme, kde je kolik mrtvých v zahraničí. Ale nikomu nevadí, že tady nefunguje justice, že tu nefunguje policie, mnohdy nefungují ani politikové. Všechno to máte na KTV v živém vstupu. A od roku 89 je tady minimálně přes 30 000 pohřešovaných lidí. Někteří byli nalezeni mrtví. Byli to vesměs svědci důležité trestné činnosti. To vám nevadí? Spí se vám dobře? Vy říkáte, že žijeme v demokratickém státě a tohle vám nevadí? To vám netrhá žíly? Kvůli tomu vy nejste schopni se pohádat? No já vám řeknu, kdy vám to začne vadit. Až se to bude týkat konkrétně vaší rodiny nebo někoho blízkého. A když už to teďka přeženu, tak prostě neříkejte mi, že vy jako politikové, když uvidíte prostě někde nějaké dítě, které potřebuje pomoc okamžitě, že vyhodíte své dítě z domu a vemete cizí. Teď jsem to přepísk, ale v podstatě je to skoro stejné. My nechráníme vlastní lidi v České republice, nezajímá nás vůbec, že tady jsou mrtví, že paní skončila na psychiatrii vzhledem k tomu, že už to nedává ty ceny a těch lidí bude čím dál tím víc. Roste nám tady vlastně i počet sebevrážd a tak dál. Plno lidí krachuje. Já jsem 2 dny zpátky jsem mluvil s kamarádem, který má vlastně autoservis. Končí. A těch lidí bude čím dál tím víc. Jo? Těch příkladů je spousta. Z médií jsem zaznamenal Madeta nemá příštího roku na energie, případně má obrovské problémy se zaplacením energie a těch firm bude spousta. A to včerejší takzvané zastropování, mediální divadlo pro lidi zastropování energií, tak se nevztahuje na firmy. Takže víceméně ceny všeho půjdou nahoru. Ať to je potraviny, cokoliv, prostě všechno cena na vstupu má energie, že všechno půjdou nahoru. Já si myslím, Peťo, že zase vymyslí nějakou šaškárnu, kde řeknou, a vy si můžete požádat o nějaký balíček. Jo? Požádejte si, přihlaste se, stejně nic nedostanete, není z čeho brát. Samozřejmě ty peníze, které budou použité na sanaci toho rozdílu té ceny, za kterou se obchoduje elektrická energie na lipské burze versus ta zastropovaná cena, tak bude ze státního rozpočtu. Státní rozpočet se na to půjčí. Tím pádem zadlužíme další a další generace stovkami a stovkami miliard. To znamená, lidem, kteří mají děti, by to nemělo být tohleto lhostejné a měl by to prohlédnout. Tohleto není zastropování energie, to je pouze mediální fraška. Dobře, tak možná potom, jako, kdo se podíváte na ten záznam z toho zastupitelstva, tak uvidíte, jak kdo hlasoval. Jsme obec, kandiduje tady do voleb nějakých 5-6 subjektů, tuším. A teď je to v rukou lidí, aby se rozhodli, jestli chcou, aby tohleto zastupitelstvo zastupovalo nebo ne. A lidé příští víkend rozhodnou. Já si myslím, že udělám sestřih toho důležitého.
a k tomu videu dám zřejmě odkaz jako link na celé to vysílání, abyste viděli, že opravdu si to Smetana nevycucal z prstu a že celý záznam existuje. Takže já chci možná ještě poděkovat jedinému zastupiteli, který se za nás postavil, je to bývalý starosta pan Olšar, takže určitě za tohle to děkujem, protože bylo vidět, že argumentačně tam byl bohužel pod, nechci říkat opak přesily, to znamená, nicméně stál si za svým názorem, snažil se tu petici podpořit i přes nesouhlas jeho kolegů, takže za to vyjadřuji respekt. Já taky a to je pro dnešek z Bystřice všechno. Mějte se krásně, Peťa Hečko, Smetana Ivan, KTV Live. Přeju krásný den.